prostě zvedl se, zařval. Film skončí špatně, Luke zjistí, že Vader je jeho otec. Hans mrzne, smůla šmejdi, užijte si film. Jo, haha, moc těsný. Prostě zkaženej celý film. Tak já to chápu, na škole nám to dělají pořád. Jo, a na jakou školu chodíš? Na Sešouma. To je ta filmová, ne? Jo. Vteřinku.